V roce 1993 vydali vývojáři ze studia Bullfrog akční hru Syndicate. Pokud jste nikdy neměli tu čest, o hodně jste přišli, neboť se jednalo o velmi propracovanou izometrickou záležitost, v níž čtveřice agentů plní mise pro svůj syndikát. Že se nejedná o nic jednoduchého, zjistili hráči záhy a po několika pokusech jít na věc přímočaře se museli všichni pokorně vrátit k taktice. Na svou dobu poměrně solidní grafické zpracování pak pouze korunovalo úspěch a bylo jen otázkou času, než se na něj někdo bude snažit navázat. Spekulovalo se opravdu živě, nicméně první konkrétní informace vybublaly na povrch až z kraje letošního podzimu. Ve chvíli, kdy se hráči vzpamatovávali z kvalit Deus Ex Human Revolution, pochlubili se vývojáři ze Starbreeze Studios prvními záběry z nového Syndicate, na první pohled téměř k nerozeznání s Deus Exem. Překvapivě to ale nebylo ke škodě, o hře se naopak začalo ihned mluvit a my jsme měli tu možnost vyzkoušet si v podstatě plnohodnotný multiplayer i část singleplayeru. V porovnání s původní hrou je nový Syndicate klasická first person střílečka. Hráči tak mají možnost zjistit, cože se to vlastně děje uvnitř budov a jak probíhá samotný boj. Jestli je to vhodný přístup, odhalí až čas. Naše dojmy jsou ale veskrze pozitivní. Nad rámec klasického střílení v cyberpunkovém světě totiž přidali vývojáři několik zajímavých prvků, které celkovou hratelnost samozřejmě ozvláštňují. Pominujeme-li zbraně, těšit se můžete zejména na systém hackování. A to nejen nějakých terminálů, ale také samotných nepřátel. Vše funguje velmi jednoduše, kdy si jedním tlačítkem měníte mod hackování a druhým jej aktivujete. Ve výsledku se pak můžete těšit například i na situace, kdy přimějete protivníka, aby bojoval na vaší straně, no a nebo se v lepším případě sám odstřelil. Tato možnost bude nicméně dostupná pouze v singleplayeru a jen na určitých místech. Nadměrné používání tohoto prvku by totiž logicky devalvovalo celý zážitek. Neznamená to ale, že by měl být multiplayer o hackování, zde označené jako breach, nějakým způsobem ochuzen. V kooperaci jsme i my záhy zjistili, že hackovat se musí všechno a hned, aby bylo možné dostat se v rámci stanoveného úkolu k jednotlivým záchytným bodům a společnými silami uspět. A když říkáme společnými, myslíme to opravdu doslova. Snaha hrát sám na sebe totiž velmi brzy skončí smrtí, no a tím pádem i nezdarem, takže bez promyšleného postupu to v Syndicate rozhodně nepůjde. Co víc, hráči se musí navzájem téměř nepřetržitě léčit, což vám dá jednak pocit sounáležitosti a jednak i zadosti učinění, když na sklonku smrti pošlete do pekla celé klubko nepřátel a belháte se zpět za nějakou překážku, aby vás někdo trochu uzdravil. Logicky pak bylo ono léčení přizpůsobeno tomu, jak často jej budete muset využívat. No a je tedy možné uzdravit spoluhráče klidně i na několik desítek metrů a nedostávat se sám pod palbu při vybíhání skrytů. I přesto, jak zajímavě novinky kolem Syndicate zní, pořád jde jen o špičku ledovce. Zapomínat nesmíme na grafické zpracování, pochopitelně i ozvučení, které hraje velmi podstatnou roli, a další prvky prezentace, které dotváří celkovou atmosféru. Tak jako tak, pod kůži se hře dostaneme až s jejím vydáním, naplánovaným na začátek příštího roku. Těšíme se a spolu s námi pamatujte, že jsou vývojáři ze Starbreeze považováni za tým, který dosud nevydal špatnou hru. Tak hodně štěstí. These harbingers of doom are optimized for maximum and reliable anti-personnel efficiency. The perfect solution to the onslaught and stresses of the day.